Brána Transylvánie, Sigishvára, neboli chcete-li maďarsky Szegešvár, původně saské město Castrum Sex, neboli šestá pevnost, zbohatla díky obchodu s Moldavskem a Valašskem. Zároveň je známa coby rodiště Vlada Tepéše, známého pod jménem Drákula. Kamenné schodiště stoupá k městské bráně s orlojem, z něhož se vždy o půlnoci vynoří jiná postava. Hlavní saský kostel nese název Na kopci, Bergkirche, a vede k němu dřevěné schodiště učenců ze 17. století. Čítá 175 schodů a 29 odpočívadel. Stavba kostela se táhla od roku 1345 do roku 1525 a v současnosti se opravuje. V roce 1431 se v domě zastíněném věží narodilo dítě, jehož jméno se zapsalo do dějin jako nabodávač, v cizině Drákula, což by se dalo přeložit jako ďáblův syn. Po mládí v tureckém zajetí si osvojil kruté praktiky, jež později použil v boji nejen proti Turkům, ale i nepřátelům ve vlastních řadách. V roce 1456 se z oddaného vazala stal krvavým vládcem Valašska. Jedeš nahoru v pohodě, jedeš tady po té silnici, půjdeš tady po té silnici a pak trošinku a seš nahoře. Ale pojďte rychle, stihneme západ slunce, to tam opravdu, vole. Jsme se měli vzít za ruce a běžet do toho západu. Takže všechno z Drakul je obrovská mystifikace a komerční podvod reklamní agentury. Drakula byl, no, ale byl to Vlado Tepeš a mordoval Turky a napichoval je na kůli. A nebyl to žádný upejr. Protože napichoval ty lidi na ty pruty, tak se stal potom upírem, jo. Aha, tak to mi Franta neřekl. Ale to je určitě nějaký buzerán, ten Tepeš. Jsme už 5. den na výpravě a já pořád ještě nevím, jak se řekne maďarsky sova. No